Znáte letáček.cz, to je katalog kurzů, seminářů, akcí pro osobně růst v České republice, v celé České republice. Takže kdokoliv tam může zadat svoji akci, kterou pořádá, zdarma. Pro ty, kdo mají těch akcí více, nebo častěji obměňují, existují ještě dva způsoby, o kterých jsem teď chtěl mluvit, které vám to můžu zjednodušit. A to je buď tím, že tam nahrajete Excelovou tabulku, anebo zcela automaticky, říkám tomu, XML feed. To je tak trošku technický pojem a je to vlastně pro ty, kdo mají pokročilejší web. Takže ten nejjednodušší způsob zadávání do formuláře. Přihlásíte se, napíšete tam do formuláře informace o akci a máte tam. Ten druhý způsob je Excelová tabulka. Stáhnete si šablonu, podle ty šablony tam napíšete údaje o těch svých akcích, potom to vlastně jenom nahrajete. A všechny ty akce, které budou v té Excelové tabulce, se objeví na letáček.cz. To se hodí například těm, kdo dělá jednou ročně program na rok dopředu, tak si to jednou zapíše do té Excelové tabulky, nahraje to a všechno má na letáček.cz. A další rok zpravidla to bývají podobné akce, takže tam změní termíny, možná cena a nahrajete to znovu. Ten XML feed vyžaduje trošku technické znalosti, takže to je práce spíše pro vašeho webmastera nebo programátora, který se stará o vaše stránky. A je to dobrý v tom, že jednou to uděláte a automaticky všechny informace, které máte na svých stránkách, o akcích, se nahrávají sami na letáček.cz a už se o to vůbec nemusíte nikdy starat. Jednou to uděláte a je to dobrý. Najdete to tak, že se přihlásíte v menu vpravo nahoře. Tam máte seznam akcí. A když kliknete na seznam akcí, tak tam vidíte zase v podmenu položku import. A když kliknete na import, tak máte tam popsané oba dva ty způsoby. Jak Excelová tabulka, tak ten XML feed. A je tam nějaká dokumentace pro toho programátora nebo webmastera, jak to má udělat, i z příklady. A na tom stejném místě můžete stáhnout i tu šablonu pro Excel, pro ty, kdo to bude dělat způsobem Excelu. To je všechno. Přeji vám plné kurzy, akce a pěkný den.